Dámy a pánové, vítáme vás u tohoto seriálu, který se jmenuje Kamarád. V tom serveru hrajeme jen my, Gamer, Drakomor, já, Jahan. Teďka vám představíme jména. Viděli, s kým hrajeme. Gamer, protože je starý Gamer Burgeru. Ale teďka momentálně mají zavříno a Gamer má dovolenou. Toto, ano, je to pravda, mám dovolenou. Toto je Gamer. A další je Drakomor. Drakomor je tady. Jsi to ty? Co je? Tohle je Drakomor. Teďka vám představíme Jan. Chcete drogy? Jan. Z dveře, kdyby něco. Ty dveře se když tak dodělávají. Já to snad zničím. Můžeš ti aspoň jedné ty dveře zničit? Já ti jdu otevřít, počkej. A tohle je Jahan. Dobrý den. A tohle jsem já. A abyste měli pořádný zážitek, budem to hrát ve HP.4. Já si nám dám na ruku prázdnou flašku. A starším se bude ovládat. Já musím rychle se do baráku. A film začne. Ne, pomáhaj mi! Film budeme stavět a dělat zázraky. Doufám, že vás to bude bavit. Takže koukejte na nás a pozorujte. Natáčíme seriál za 3, 2, 1, teď. To je krásný ráno. Asi by jsem si měl pořídit postel. Už spím nějak dlouho na zemi. Kdyby jsi za Drakomorem, jestli by mi půjčil své auto. Drakomor, co nám nahoře dělá? Učil bys mi tvoje auto? Když máš vlastně tvoje auto, nechceš to radši tvoje? A jo, já jsem úplně zapomněl jsem se, že se ztratilo. Jste malý. Vaši, ještě když stavíme tvůj barát, tak tě náš dostavený, když se střístou. Ale ne, vy se musíte bavit na blízko a ne na dálku. Kde mám ten mobil? Ahoj, vítejte u mého dalšího live streamu z Minecraftu. Dneska si ukážem náš krásný svět. Dneska teda no, máme jeden takový provizorní dveře a